zablokuj, vole. Musíš obět. Já jsem udělal kotrmelce. Já jsem se kotrmelcoval, ale víš prostě. Javor babika, vole. Pojď. Javor babika. Do piče. Míro, Babika. ale to byl vrchol, to dneska pro... Jsi v pohodě? A jo. Tím saltem přes řidička, kurva, to bylo zatím, vole. To kurva bylo dneska drsné, vole. Víš, jako to patří? No jak jinak, ne? Se nedoufánu. To toč, no? Dobre, no. Míro, ale bez přilby robiť stojky na głowě. Je to skoro na ramene. Co robil? Co se mu stalo? Máš to doma, ne?